Aby lépe odpovídala našim možnostem tady a hlavně našim schopnostem. Takže to bych k tomu podotknul, že přestože jsme včera už odehráli představení dvě, tak určitě nejsme zatím pořád profesionálové a možná na nás trošičku působí nervozita, takže kdykoliv budete mít pocit, že se nám něco povedlo na jevišti, tak se nebojte zatleskat. Takže vám přeju příjemnou zábavu. Naštěstí nejsou všichni lidé tak hloupí, aby chtěli být za každou cenu chytří. Lépe řečeno, pracovat jako blázen a do úmoru, jen proto, abych se dopracoval zaslouženého odpočinku v pohodlí, to není chytré. Ovšem, nechtít mít pohodlí k odpočinku a nepracovat tudíž vůbec, to taky není chytré. A být pořád jenom chytrý a chtít všechno vědět a mít všechno, to je vlastně hloupost. A největší hloupost pak je být hloupý. Když o tom přemýšlím, to je vlastně divná hloupost, protože něco chtít, to je vlastně největší chytrost. Čili ono se stalo uměním už jenom být živ po svém. A tři sestry a tři bratři byli živ po svém. Ani ne moc chytře, ale zdaleka ne hloupě. A za legrací uměli i pět byl pěšný. A už to někdo ví, už to si vzdo, že na mízeckým hrobě robí věce hudu. A už to někdo ví, co se na to ví, založená o půlnoci. Pustou noční tou, šli pěni jedy, zamrzli na zem, stály haleny, zavřeli oči, páči cítili. Kupujte košíky, košťata, pomlásky. Krásnice malované, polikané, z majíček jihočeský, z majíček. Prodává! Vezle a bezličky, pro vaše maličky. Pole na pole, na dřevo, nebo na kováři. Prvotřídní prouti, nebudete litovat. Kupujte lidičky z ruce z perní, pro dobrou náladu. Čerstvá zelenina, čerstvý ovárek, zelenina plná vitamínů, lovářsky plné maso, vonavé brinky, vonavé dešky, ovčí košti, jeboučké, měloučké, kupujte si. Kupujte perníková srdce, marcipánové, čokoládové, medové, malý pane. Paní nepomilé, v celém okolí mě najdete lahodnější. Kdo ochutná, bude jako v sebe. Jako v sebe mi říkají. Snad bych nějaké kousky. Ale vybírají pořádně, to pro samotnou paní hrabě. Tak, mám šady zatím. Ukážou? Vypadáš, co stojí? 10 penízů? To by hraběnce nemohla ani ukázat. Je
něco lepšího nemáš? No samozřejmě, mám ještě prvotřídní zboží. Takové srdce plné medu. Med? Vypadá to přijde. 25. 20? To je no, to je děkuju. Nebudete mi? Děkuju. A my dva! A porážku neostat na zásluvy! Co je ti potom? Nebo kamaráde, pachovým ráfukovi tě nedá! Pojď sem, ty co tu prodáváš? Kraslice, babičko. Co? Kraslice. A tu to přece není krupice. Kraslice, babi, ručně malované kraslice. Tohle tam nebude slepice. A kolik to stojí vůbec? Dva peníze, babi. To příště, příště. No jak říkám, stojí 10 penízů. To snad ne. 10 penízů za takovou vypelichenou. Mám 5 a víc ani kde šli. Čemu říkáš vypelichanou, ty tlusťochu? Takovou košku se ještě asi neviděl. Buď za, říkám, 10 penízů a basta. Dětičky, vidíte to? Za tohle bych chtěl 10 penízů. Chceš mě snad možný vrači. Ale říkej si, co chceš. Buď zaplať, nebo si mě posvít. Já prodám košky za 10 penízů. Dobrá. Dám 7 a jdu mě hrombací a směj se mi třeba putiny. 10 nebo nic, jak říká tady pár nabil. Říkám sežu, no tenhle poslední slovo prodáš? No to neprodám, ať je si posvíš, překážíš tady. Lidičky, nehádejte se, ty jsou velikonoce, pojďte se na něj zaspívat. No to je pravda. Na hradišti, na malém mršíčku stojí pěkně stromozadní. Ten měl krásné šaty, co? A to jeho vystupování. To jo, ale viděli jste toho chlapa s tím volem? Jaký měl svaly? Na co ty pořád nemyslíš, Báro? Nemyslím. Holky, já mám žížu. Já taky. Do krčmy nejdu. Holky, pojďme na velkou. Víte, jak to dopadlo oni? Najednou. Já nám dám pozor. Nebojte, dám si jednu a půjdeme. Já slíbila Jeníčkovi, že přijdu domů. Jen jedno. Jedno. To bysme mohli. Tak jedno. Pamatuje tak chmarné velikonoce. A to holinu v městečku víc než jiná léta. No jo, ale ty chlapi, ty se tam zas museli pohádat. A zase ten sedlák z Hradiště. Pamatujete si v loni? Málem se tam skoro pokrál, když se mu zdálo, že jeho kosa je málo zahnutá. Hospodo, přijdu mi. Jako holky, kolik vám to letos hodilo? 8 penízů. Mně taky. 8 penízů. Ale to je náhoda. Mně taky. Teď jsme sestry, ne? A jsme ze
ze všech mastí. A na to si budeme muset dát ještě jeden pohár. Čítáš pohár? Korbel, ty trubko. Korbel. Hospodo, ještě tři korbele. Jak rač teda hry? Osobní spolu si vemu. Yeah.
to bude věnec. Něco se musí stát. Mě můj muž pomáhal celý rok kraslice zdobit. Něco se stane. Já mu měla... Co ty jemu? Já mu měla koupit čepici. Něco se stane, musíš, no. Říkám vám. Co asi by se mělo stát, záznak, ne? A proč ne? Já si tady na chvíli jenom potřídej do trávy. Jau, co mě to tlačí? Na co jsem si to sedla? Pravé zlato. Pravý rubín. Pravé perličky. Nepochybně nadpřirozené síly nám dávají náhradu za to, co jsme propili. Ale jak to rozdělíme? Já bych to rozdělila na tři díly. A jak chceš rozdělit jeden rubín a sedm perliček na tři díly? Jo, a když to budeme pak ve městě prodávat, tak se nás budou policajti ptát, kde jsme to vzali. No tak řekneme, že se stal zázrak. A policajti na Hradišti jako na zázraky věří, jo? Nevěří, nevzoulopí. Holky, já mám nápad. Ta z nás dostane prsten, která vypeče svého muže nejsměšnějším kouskem. A proč ne? Proč ne? Začínám s právama ze světa, stejně. Uvodí to dávkama, ale třeba tady. Jo. Z rozboru kosterních ostatků známého českého tahouna Varla Frištenského bylo prokázáno, že při výpravě na severní pól s Karlem Němcem nesnědl notoricky známou husu velkou, latinský Anser Anser, ale spořádal zcela ojedinělého housera chlemtavého, latinský Naser Naser. A jestli pak jedno něco od nás taky, ne? Hradiště, co? Známý hradišský kulak Jaroslav Chroňák, jo. Zvítězil silně obsazené mezinárodní soutěži Interdoule o nejkrásnější Doule. A porazil několika násobného vítěze ankety Japonce Kučmiho Kawasaki. Moje vlastně nejlepší krovika, ne? Černá. Obci Smrkovice, manželka DDT, tak dlouho nutila svého manžela EET ke kastraci kocoura Andreje. Až si při zákroku výše jmenovaný nutně posilněný myslivcem hrubě oblížil sám sobě nepublikovatelný partí. Bravo.
Paša se neozval. No víš, jak ho vyzval ten jeho bej, aby se ozval, jinak on, že se ozval. No a ten bej, co si mysleli, že se utopil, ten jak zapálil ten minaret. Ty říkám, ten se neutopil, ten uhořel. Že oni pak našli utopenýho jinýho beje v zálivu a oni teď ale vůbec nevědí, který on by to mohl bej. Ten bej. A on nás všechno přistali. Ach, jo. Ti něco? Ne, nic mi není. Co zkazil? Já jsem něco měl vyřít, ty tady něco se nevyřít. Já jsem něco vyřídit, co jsem vyřídit neměl, nebo tak já nevím, tak je ti něco. Kdybys pořád jenom v novinách ležel, co se ve světě děje, to je tobě to hlavní. Ale že oko do duše srdce, totiž okno duše v srdci, tak mi Pavel zvíš, co chci říct. Bohoko, tak já to pro borovou vodu dojdu, ne? Ale ty mě nechápeš. Nejenže nevycítíš, dokonce ani nevidíš, že jsem nemocná. Že jsem sotva domů došla. Muselo jsem ve městě utratit 8 penízků. 8 penízků? 8 penízků, Huberte. Aby mi mastičkář dal radu, jak se neduhu zbavit. Tak já hodem do postele a potit. A to právě ne. Jak tedy, Mařenko, no tak povídej, Máničko. Neříkej mi Máničko, sakra. Oj, Mařeno. Abys věděl, neřeknu ti. Stejně bys to pro mě neudělal. To ti hele, hodně neupadne, hm? Moc dobře víš. Já pro tebe udělal cokoliv, a rád mordě. Hrrrko, tuž to vyklop, nebo to s těma vycepu? No, mastička, no, všechno. No. Když ty, já. Můj muž, ano. Si dáš vytrhnout zdravý zub. A já ho rozemelu a vypiju v mléku. Budu zdravá jako rybka. Zdravý zub. To víš, Mařenko. Chvilku. To je počkej. A! Hej, má to být, nemyslá, že pro tebe jít neudělá. Proč si tak zbrklý a nepočkáš? To měl být přední zub, hořejší pravá jednička. Hlavější, Liv Maje.
povídala stará živnáčka, že prý, když bolí zuby, nejlepší je se svlíknout do naha a běhat po chalupě. To prý každou bolest od zubů utěší. Aha. Do naha, Huberte. Dobré. Já se taky těším, už jsem ho neviděla měsíc na mého. Co on pro mě neudělá, že? To mám byl. Teď jsou teprve Velikonoce. Jo. Tak
se budeš koupat o Velikonoci. Myslíš vážně, že jsi koupání? Nesmí. No, slíká čuk. Když jinak nedáš. Nedám. Tak se mě umluvila. Koho jsi umluvila? 8 penízů mě to stálo. 8 penízů? Jo. Tolik peněz? Jo. No co je? Zase je to student. Zavřeješ to těle. A mě to nebaví. Já ti dám, že tě to nebaví. Tak a slíkám. Dobrá, dobrá, dobrá. Za to se usnesli, že arcibiskupem budeš ty. To se usnesli. No. Počkej, co ty trenýrky, přece se nebudeš kopat trenýr, takhle jsi to věděl, prosím, tak, maníry tohle. No kdo se usnesli? Všichni. Prelátky. Probožky. Jáhnové. Celý sjezd. To si zbytečně vyhodila peníze, Tyrno. Víš přece, že já jsem husita. Že jo, a že jo, bratře Žižko. Přitlač, Tyrno. Je zase moc. Ale to přece nevadí. Až z tebe udělají arcibiskupa, tak vystoupíš z církve. To jim teprve zasadíš ránu. To by byla rána. Sakra. Ale pozor. Já neumím latinsky, jen tak tak, že se umím podepsat. No a sečtením mám taky špatný, no přece sama víš. Hele, to ti přijde samo. Oblékneš se do hábitu. Posadíš se v komoře. A budeš čekat na Ducha Svatého. No a on na tebe přijde. No a budeš umět číst a psát latinsky. A mluvit tomu. Tak, čup, ven. Já nevím, proč zrovna na mě by měl sestoupit u svatý. Je to tolik vládců, panovníků, králů, a dokonce i prezidentů, na který by měl sestoupit u svatý. Před 100 lety už by bylo ale pozdě. Na záchranu světa je nejvyšší čas. Tak, chybaj do komory a umlep. Šup, šup, šup. No, který pak mužskej by nechtěl zachraňovat svět, když mu k tomu stačí parádní šel a umět mizerně číst a psát. Thank you.
A jak mě najde, povídám, ten duch svatý. Budeš sedět v komoře? A občas vykřikneš. O běda. O běda. Řích o běda o. Běda o. No a tohle pozor. O, běda hříchu. Běda hříchu. O. No, vidíš, jak ti to jde. O, běda. O, běda hříchu, běda. O, běda hříchu. No, hele, tak tady máš svíčku, loňský kalendář a je vajno komory. O, běda, zapal svíc. O, běda, rychleji, rychleji. No, rychleji. O, běda, svíce hoří. O, běda, a teď budu bez oběda. Thank you.
říkala, jo, podívej se, jestli mají dost obroku a vody. Jo, tak jak jsme pochodili, co? Něco se stalo, co se děje? A co tady je to nic na stole, ty nebudeš jíst? Jak bych ti to vysvětlila, Jeníčku? Večeře. Nebudeš ty. Já ano. To bych se teda na to podíval, proč? Proč? Protože mrtví nevečeří. Parfum. Ty, Maruško, co se stalo? Co? A ty jsi byla v biografu, vy. No. Jeničku, ty jsi zapomněl. Od včerejška, od večera už nejsi mezi námi. Včera večer jsi vás plačící opustil. Umřel jsi. Já jsem jako umřel. Tak víš co, Báro? Tak smítni tu parádu, co máš na vrch, co máš ve spodáči, ukážu, jak se musí. Co, kdybych ten kousek, co chci se hrát já, vyměnila za ten, co chce se hrát on se mnou. Ono to počká. Tak živýho mrtvýho jsi v životě neviděla. Jeničku, jsi studený. Řekni mi, co tě trápí, že nemůžeš klidně spát? Ulehni na lože poslední a netrap svou vdovu. Dobrá, jsem studený, nucovat se nebudu, ale mám hlad. Nemáš. Mám. Nemáš, nemůžeš mít. Protože mrtví hlad nemají. Ty si jenom myslíš, že máš hlad. Jdi na metro a nezapomeň. Tak já něco ukážu, podívej se. Jo, víc už to asi nepůjde. Počkej, ještě něco. Tak. Tohle všechno svedu, tak sem nemůžeš jít nebo ne? Víš co? Ty se zeptat, co jsem. Taky jdu. Ale dej potom. A co? Aby se nevyděsil. Smrti. Tohle mi bolí špíku se asi. Mrtvý. Oh, výchově na oh.
Ani jsem nevěděl, že mě má tak rád kluk jeden zlatá. Jak to je? Tohle si rád vydával? Až mi to srdce trhá. Trhá srdce mě. To je jenom srdce. Dělej mi tu smrt těžkou a běž se převíc jinak. Hodná holka. Ona si nejde šla krát. Ty Báro, na co jsem umřel? Ani nevím. A byl mě to? Nebylo zapotřebí. A schodu s tebou. S modrou. Ještě si chtěl něco říct. No jo, bylo. Co jsem chtěl říct, asi vůbec nespoňuji. Že si mám něco koupit. Jo. Radnici. Nebo televizi. Takový blbost. Nevím. Já jsem ti chtěl říct, že máme na zahradě zakopanou kadečku čtyřá. A mají být zrušený, tak je rychle vykopej a za něco utrať. Co? Za kaťbudkou pod jabluňkou. A lidi tam v ruce, jak nikdo neví. A Jeničku? No. Jenom jednu. Báro, jenom jednu. Jeničku, ty jsi byl vždycky takovej hodnej. Děkuju. Jeničku? Můžu ti ještě něco říct? Víš, měla jsem 8 penízů. Jo. Ale už je nemám. A to nevadí, že máme tu kadečku, že ne? No teď už asi ne. Jeničku, já se ti koupit čepici. Jo. A tu taky nemám. Ne, asi teď asi. Tu nepotřebuješ. Přesně, tak jsem Jeničku. Ano. Co kdybych ti koupila pomníček? Takovou blbost? Ze šuly? Všechno tady prodej, nikam se odstěhu do nějaký lázně, Mariánky, Poděbrady nebo něco podobného. Tam ještě uděláš tenhle s nějakým rekreantem. A to já zase ne. To by mi nikdo nenahradí. Jo, Báro, to jsi měla říkat, že teď mrtvý mu, je to trošku jako preklapný. Jo, Báro, kolik mě funu? Aby nezaspal. Když spím, tak mě ráno neprobudí ani kanon. Spíš na věky věku. Amen. Co se stalo teto? A proč Trejda ještě spí? Spí na pořád. Na pořád? Na vždy. Jakože mrtvej? Jo. Takhle vypadá mrtvej? Mami, mami! Strejda je dobře! Mami, Strejda dobře! Jeníček je mrtvej. Je mrtvej. Slyšeli jste to, Jeník je mrtvej. Jak se to stalo? Taková tragédie. Honza už to má za sebou. Strejda je mrtvej. Dobrej, Báro.
Na Hradišti už se to rozkřiklo. Prý si vdova. Děník už to má zase. Upřímnou. Taková mladá vdova. Ještě aby si se porozhlídla po nějakém mladém muži. Tuhle jsem přinesla, tu měli říkat. Jo. Dáme si, dáme si. Babku, co říkáš? Báru naléčku. Slyšel jsem, že Janku zemřel. Samota je hrozná věc, Páro. Bude těžko, ozvol se. Já jim zvěstím. Dá bys něco? Pozdrav vám, Páro. To je škody naděláno. Jen do člověče. Dupe. Posílá zaopatřit tady jeníka. Tady. A slunce to pevně. Ale jděte. Pořádně. Pořádně. A je to prostě slož. To se mi chci super hlej. Drž to. Takhle se to vyjde. No, no on žije, mrtvula žije, jen to je naživu. Vraťte se mezulání, koukejte se, pokud jste nepořádek. To je zázrak. No to kdy vidíte. Tohle taky, no to je moc co dělá. Ježiš, je to hrdo, je to hrdo. Vy jsi byl jak prchnatele se. Co to máš na sobě? Já jsem arcibiskup. To, no, vy jste byl úplně natažené. Proč ty se pereš, když to neumíš? Nemá zub. Dva? Dva? Já se ale neplám. Já jsem jako mrtvé, jo. Já ten pot... Hele, hele, hele. Tady něco nehraje. To nebude jen tak, tohle to. Páro! Marie! Pildo! Pojďte sem. No pojď, pojď, pojď. Mazenko, pojďte, pojďte. Lucia přes koleno. Přes koleno. Přes koleno. Na holou. Na holou. Co se dětí? A radci! A jako hodí jako zpátky. Pojďte, radce! Tak jedna, dva. A tři! A tři misku! Na hradišti v kalupě a tři misku! A tři misku! A tři misku! Vedle holky, mrazko, čoleče! Není nutno, není nutno, ať by bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být ti smutno, natož aby se brečelo. Těšit rabce, žít ti v kapce, zlaté mince nekřestí. Není žádné kamarády, tomu já říkám neštěstí. Není
mrtvej! Jo, Marí, jo, Marí, není nutno, není nutno, aby se do tvýho se toho. A mě zní, kdy smutno, ona se šáří se, že toho. Thank you.